ofenzivnímu fotbalu se schylovalo už při pohledu na sestavy. Na jedné straně dvougólový střelec ze zápasu proti Ukrajině Pavel Schulz a na té druhé sedmigólový Jan Kliment proti svému bývalému klubu. Do 13. minuty zápasu vládly obrany. Pak se dostal míč k Schulzovi, který ho potáhl dobrých 30 metrů a krásnou kolmicí vybídl Bidru. Ten nastřel dobře vyběhnutého stopena. Viktoriáni neustávali ve své aktivitě a po akrobatické přihrávce Kalvacha ukázal Červ, že hlavou lze zakončit i téměř z hranice 16. Nechybělo mnoho a jeho důrazná hlavička skončila v bráně. Ve 22. minutě posílal nebezpečný centr do vápna Sigmy Prince Adu. Po sérii odrazů se k vypadenému míči dostal Kalvach a tvrdou ránou otestoval stopena. 5 minut před koncem prvního poločasu zabojoval Červ a vybídl Schulze k dalšímu dlouhému vyvezení míče. Český reprezentant dokázal ustát Langrovo držení a křižnou přihrávkou vybídl Prince Adua. Ten si míč skvěle připravil, ale nedokázal obstřelit brankáře Sigmy. Dominik Starý nezapomněl a dodatečně udělal Langrovi žlutou kartu. O minutu později to Viktorka zkusila jednoduše, ale za to velmi účelně. K dlouhému nákopu Tvrdoně se prodral Pavel Schulz a otevřel skóre. Aktivně hrající Schulz zaznamenal svoji čtvrtou branku v Šancelize a ukázal, že reprezentační forma se ho drží. Nepsané pravidlo říká, že by si svoji přední tyč měl brankář pohlídat, ale tahle dělovka byla z bezprostřední blízkosti. 1-0 pro domácí. Oba týmy si vyměnili strany, ale na hřišti se pokračovalo ve stejném trendu. Po zbytečné ztrátě Chvátala se míč neodrazil k nikomu jinému než k Pavlu Schulzovi a ten zvýšil na 2-0. Pátý gol v sezóně a Schulz se dnes spícímu Klimentovi přiblížil na 2 branky. Chvátal míč trestu hodně předal Kalvachovi a skvěle připravený Schulz míč nachystal a Šajtlí ho uklidil k tyči. Na konci 70. minuty konečně zahrozili hosté. Zorvan dostal pár metrů prostoru a tak si připravil míč na střelu a vypálil. Bohužel pro Olomouc mimo Tvrdoňovu branku. Vše směřovalo k poklidnému vítězství Viktorky, ale pak přišla standardka Vodháněla, na kterou si naskočil jako Pokorný a snížil na rozdíl jediné branky. Sigma si v poslední 5minutovce vytvořila územní převahu, ale na vyrovnání to nestačilo a tak 3 body zůstávají zásluhou dvougólového Pavla Schulze v Dusan aréně.